Na svobodu už si jenom hrajeme, sice si můžeme říkat, co chceme, ale nemá to žádný vliv na vývoj, říká. A varuje před chudnoucí společností. Pro mě je nebezpečí v tom, že prostě naštvanost a v jednu chvíli to bouchne. Konec citace. Václav Cílek, geolog, esejista, filozof, vítejte. Dobré ráno, teda to jsme začali pěkně. Pěkně zostra. Co o motýlech, nemohli bychom se bavit? Nebo... Myslíte motýle a včele? No, třeba. Hlejte si, já vám počkejte, já jsem se ještě na nic neptala. No jasně. Protože teď řeknu, že hezký den vám přeje Barbora Tachecí. Osobnost plus. Tak, pane Cílku, vy jste se rozmluvil ještě během úvodu, ale to vůbec nevadí, to je autentické a já začnu úplně jinak k tomu bouchnutí. A ke svobodě se dostaneme bez pochyby dál, ale dnes čerstvá aktualita, že má Evropská komise schvalovat podmínky pro to dočasné označení jádra a plynu za ekologické zdroje. Tam se jednoduše, je podle vás plyn ekologický zdroj? Mluvme o nízkoemisních nebo středněemisních zdrojích. Když vezmu jadernou energetiku, ona sice neuvolňuje žádný CO2, ale spotřebuje tolik betonu, že nakonec vlastně nějaký to CO2 uvolní. To znamená, je to nízkoemisní zdroj, pokud se nám podaří naplánovat jadernou elektrárnu, aby vydržela 100 let, je to hodně nízkoemisní zdroj. Jasně, ale já bych teď chtěla srovnat uhlí s plynem. A plyn. Ano. A u plynu je problém ten, že poměrně hodně plynu, ono se to uvádí různě, od 2 do 7, někdy do 9%, utíká při těžbě a při dopravě. To znamená, já když to srovnám, tak vlastně ten plyn je tak jako středně emisní, je o něco lepší než černé uhlí. No, ale platí to, že ty plusy, které nasbírá plyn při spalování, takže jsou mu odebrány tím, co vypustí do atmosféry prostě při převozu, při těžbě. Mluvím o metanu samozřejmě. Mm-hmm, ano, ale to je takhle. Kdybychom to brali vyloženě teda z hlediska těch emisí, tak ten plyn je něco dobrého na přechodné období a má výhodu takovou, že se dá částečně nahradit vodíkem, který už může být mnohem čistší zdroj, a to částečně do 10% bez větších problémů a pak už teda s většími problémy. A dá se jednoznačně říct, že ten plyn, který zjevně bude zařazen mezi ty nízkoemisní zdroje ekologické, že ten plyn škodí méně atmosféře než těžba uhlí? Ano, tohle se dá říct, jo? Ale buďme si furt vědomi toho, že furt je tady nějaký obchod a nějaké zájmy. To znamená, když Němci staví Nord Stream a prohlašují se nějakých 10 nebo 15 let by měli odejít od plynu, tak je to zjevný nesmysl, protože prostě plynovod takhle drahý se staví na 50 let. Říká Václav Cílek, můj dnešní host. Vezměme tohle globálně, a myslím, když říkám tohle, tak myslím samozřejmě to evropské protiemisní tažení, ten Green Deal. Prosím vás, jak je v tuto chvíli jisté, že přinese zlepšení v Evropě? Tohle je složitá otázka a já vám zase možná odpovím oklikou. Když uvolníte oxid uhličitý, tak v atmosféře vydrží nějakých 5, 7, možná 9 let, pak klesne na polovinu. Když se ale ten oxid uhličitý, jakože se to stane, rozpustí v mořské vodě, tak to trvá 50, 70 až 200 let, než dojde k tomu celému oběhu toho cyklu vlastně těch mořských vod. A znamená to, že my teďka schytáváme tepelné působení, plnější tepelné působení oxidu uhličitého, který byl uvolněn před 10 nebo 20 lety. Ono to trvá zhruba těch 30 let k tomu, aby se tak 70-80% toho tepelného efektu projevilo. Co z toho vyplývá pro efekty Green Dealu? Ano. Protože ptám se na to proto, a to není žádná novinka samozřejmě, že to bude stát tolik peněz, kolik ještě dnes ani nevíme. Bude to obrovsky drahé pro všechny země, které v tom pojedou a ani nevíme, jestli jsem to správně pochopila, jestli je to investice, která se nám nějak, nemyslím finančně, ekonomicky, ale třeba na zlepšení stavu životního prostředí, jestli se nám vrátí.
dobrá zase. Pojďme uvažovat, tak já teda v poslední době už se jako ostýchám uvažovat za národ, vlast a Evropu a uvažuju sám za sebe. To je nejlepší. Ano, jo, to znamená, sám za sebe vím, že adaptaci se nevyhneme. Sám za sebe vím, že klimatická změna je reálná a že se pravděpodobně bude prohlubovat dalších 10 nebo 20 let. A další věc důležitá je ta, že to není záležitost nějaké vzdálené budoucnosti, ale že už jsme v tom a budeme v tom prostě a nevyhne se nám to. Teďka jasně. Nemyslím, že jsem odpověděl na to, co jsem se ptal. Ne úplně. To je zřejmé, že se tomu nevyhneme, protože my si nemůžeme dovolit nejet v programu, který je celoevropský, protože to by mělo dalekosáhlé důsledky. Mě spíš zajímá z vašeho pohledu, jestli si myslíte, že jestli všechno klapne, což ani nevíme opět v tuhle chvíli, a prostě rozjede se tahle smlouva protiemisní, celoevropská, tak jestli se to opravdu projeví na kvalitě životního prostředí? Projeví se to podle mého názoru, takže se nebude zhoršovat. Ale ne, že se zlepší, nebo že se vrátí do toho původního stavu. Jinak pro tu Českou republiku vlastně ta energetická situace z hlediska emisí vlastně není tak špatná, protože my vyvážíme nějakých, nevím, 15 terawatt hodin, prostě poměrně velké množství energie, ale udělané z uhlí. Jo? A ty emise zůstávají na našem území vlastně. Pokud bychom dokázali omezit tenhle ten export tohodle z té uhelné energie, tak vlastně máme jadernou, máme plyn a máme rozvíjící se prostě alternativní zdroje. Víte, proč se vás zrovna na tohle ptám, že jsem tuším na Seznamu, už jsem zapomněla, od koho jsem četla, že ten efekt velmi drahého evropského tažení pro globální klima bude zanedbatelný i v případě, že se povede. Proto se na to takhle ptám. Ale jestli vy říkáte, že efekt bude, že se zastaví zhoršování, no tak to je hodně velký efekt. My nikdy nevíme, co to klima udělá. Ono je dost jako chaotické, jo, ale v každém případě podívat se na to, aby nebyly velké dopady na veřejnost a pak začít omezovat emise, je jako velmi potřebné. Jo? Je to doopravdy jako... Jasně, ale dopady na veřejnost budou obrovské, že? Myslím finanční, protože to všechno je drahé. Ano, je otázka, jak to udělat, aby ty dopady nebyly tak velké. A ty existují i pro Českou republiku. Například? Udržení kapacity na jádru. Během dalších 10, 20 nebo 30 let, když se objeví modulární reaktor, okamžitě po něm skočit, okamžitě ho umístit třeba v Temelíně, aby jsme chytili technologii malých jaderných reaktorů, aby jsme se s nimi naučili zacházet. Něco to stojí. Ale nejen, že to něco stojí, ale nedokázali jsme... Za ta léta, kdy dostavujeme Dukovany, že my nejsme schopni rychle něco pojmout, pracovat s tím, udělat. Myslím v oblasti energetiky, prostě nejsme schopni. Nebo ano? A hodně se to diskutuje. Jo, začíná se většinou nad tím, že když se dělal jaderný reaktor v Řeži, že byl postavený za 2 roky. Jo, v 50. letech to je jako hrozně zajímavá věc. Je možné, že během 5, 8 až 10 let je možné postavit jadernou elektrárnu. Ale několik let trvá to schvalování teda k tomu, že? No, jasně, ale nemáte pocit, že právě v energetice je Česko neschopné produkovat nějaké rychlejší než dosud výstupy, neukazuje se nám, že prostě tohle nám nejde? My si to můžeme, máte úplně pravdu. Dobře si to můžeme ukázat na současných cenách elektřiny. Já nevím, proč se na to nikdo moc jako neptá. Slováci mají poloviční ceny elektřiny oproti nám, že co se týče plynu, Maďaři a různé další státy mají třetinové ceny. Jo, to znamená, pokud by tady existoval nějaký státní centrální dovozce, který uzavře ve vhodnou chvíli, teďka uzavírat dlouhodobý kontrakt, když je plyn nejdražší, je hloupost, že jo? Ale ve vhodnou chvíli, když uzavřete dlouhodobý kontrakt, máte ceny tak nízké, že si Němci můžou dovolit posílat laciný plyn do Polska s poměrně velkou přirážkou. My jsme o tom mluvili už před lety. Rezumé je to, že to my neumíme, že?
Rezime je to, že toho koncového zákazníka vlastně nikdo nechrání, protože všem vyhovuje situace nebo všem lidem, kteří mají moc nebo peníze, že lacino vyrábíme elektřinu a pak na tu elektřinu nastavíme ty německé ceny a prodáváme ji tady na místě prostě domácímu zákazníkovi. Zatímco správný postup je ten, že nejdřív zajistíte energii pro vlastní obyvatelstvo poměrně lacinou a nebo s takzvaným přiměřeným ziskem. Jo, takže s tím přiměřeným ziskem máte na starosti všichni ty lidi, kteří tady jsou, bydlej, a teprve to, co zbyde navíc, vyvážíte ven. Takže tohle ale má řídit stát, je to tak? Tohle má řídit stát. Takže stát se nestará, pokud jde alespoň o ceny energií, o své lidi. Stát v podstatě skorem vždycky ustupoval developerům, velkým průmyslníkům a velkým prostě výrobcům energie. Říká Václav Cílek v návaznosti na to, o čem jsme právě mluvili. Tak vaše téma je také ta chudnoucí společnost. Já připomenu ten citát z úvodu. Pro mě je nebezpečí v tom, že poroste naštvanost a v jednu chvíli to bouchne. Tohle riziko nebo tento typ napětí už cítí mnohem víc lidí, nejenom takový ti takzvaní pesimisté. Ale ptám se spíš, jestli v tomhle stádiu, v jakém jsme, se to dá ještě ukočírovat. Jestli se tomu bouchnutí dá vyhnout, anebo ta predikce je prostě nevyhnutelná. Víte, když vidím dneska, jak se 20 hodin diskutuje pandemický zákon, který je v podstatě takový jako normální a navíc během 3 neděl možná už nebude moc o čem jako mluvit, tak z toho mám jako velké obavy. Má největší obava teďka současná je ta, se týká umělých hnojiv. Umělá hnojiva, to je polovina produkce potravin na světě. Umělá hnojiva letos stojí 4x tolik, než stála v minulém roce. Oni se dělají z toho vodíku a vodík se dělá z metanu, to je ten přírodní plyn, vlastně proto je to tak drahé. Takže ceny potravin, myslíte? Teď ano, to nakonec dostane. Ano, ano, ano. Jo, to znamená, na jaře začne taková jako menší panika. Jo, zemědělci třeba nepoužívají, já nevím, průmyslový kompost, prostě nepoužívají ta hnojiva, která by používat mohla. To se jako nenaučili, nebo většina z nich nechtěla, že jo. A začne se odehrávat sklizeň. Nevíme, jaké bude počasí. Když bude dobré, tak se přeci jenom urodí o něco méně, možná, že ne o moc, s o dost většími náklady a ceny potravin půjdou nahoru. V okamžiku, kdy vám inflace překročí 10 nebo 12% nebo dosáhne, tak už se začnou lidi doopravdy jako ošívat. A teďka stačí k tomu nějaký skandál. Hledajte se, já jsem byl na jednom ministerstvu, nemůžu říkat jakým, a tam mi lidi říkali, jo, víš, ty lidi, který my jsme jako z ostudu vyhnali před 8 nebo 10 rokama, se vrátili naspátek, jsou hladoví, jsou vyhladoví za těch několik let, co prostě nebyli u moci a rychle se snažej prosadit z našeho pohledu nesmyslně prostě drahý projekty a snaží se to udělat rychle, protože se bojí toho, že tahle ta vláda vydrží rok, jo, maximálně 2, protože prostě bude ohrožována vlastně touhletou sortou rozebíračů státu vlastně. Jo? Ale abychom, jestli mohu, pane Cílku, jenom ten dotaz zněl tak, jestli se lze se to dá zastavit. Tomu bouchnutí ještě vyhnout, ano. Nebo ho oddálit. My zaprvé nevíme, jestli k tomu sociálnímu neklidu doopravdy dojde nebo ne, protože ta sociální balance je taková jako hrozně citlivá věc a někdy stačí malý spouštěč. A na druhé straně, podle mýho názoru, je doopravdy zapotřebí tento krok si velmi dobře rozmyslet, protože po této vládě, kdo prostě kdyby padla, kdo by přišel? Extremisti pravděpodobně, radikál. Ale počkejte, jaký krok je si třeba rozmyslet? Občanskou neposlušnost. Já bych se takhle, jo, teďka se zase bavíme o tom, co bych dělal já. Já bych se bál jít na podzim prostě někam demonstrovat, protože bych se obával toho, že přijdou ještě horší lidi. Říká Václav Cílek. Víte, když vezmeme skutečnost, jaká je, tak tuto zodpovědnost jistě nebude cítit většina společnosti. Přijde o energetické krizi, už se nechci bavit, ale bez pochyby přijde růst cen potravin. A
Vypadá to trochu jako, že vlastně to společenské bouchnutí je nevyhnutelné. Cítíte to tak? Cítím to už několik let. Jako situace k tomu dozrává, jo, a nikdy nevíme, kdy k tomu dojde. Mervyn King, to já vám ještě řeknu, jako to byl bývalý guvernér anglický státní banky, říkal, když stavíte věž z kostek, tak jste překvapení, jak vysokou věž postavíte. A pak jste překvapení, jak rychle spadne. Jasně. Tohle se ale netýká jenom České republiky, to, o čem jste se bavil. Ano, impuls může přijít z Francie. Vždycky revoluce přicházely z Francie. Tak, a aby to byla revoluce, tak by to muselo být celoevropské, řekněme, ta akce. Já vím, že teď spekulujeme. Já teďka hodně spekulujeme, ano. Ano, ale jenom by mě zajímalo, jestli s tímhle rizikem, které teď se vrbí v celé Evropě, o kterém jsme mluvili, tak jestli si myslíte, že to dojde tak daleko, že prostě západní civilizace se otřese. A nebo to budou prostě takové nepokoje, na které v podstatě ve formě žlutých vest nebo čehokoliv jiného jsme zvyklí a umíme to schroustat. Víte, Evropa je stále plná, já to vidím v té České republice, když jste mezi lidma, který prakticky něco dělají, který prostě nespekulují, jo, ale třeba mezi lesákama nebo podobně, je plná pracovitých, poměrně chytrých lidí a rozumných. To znamená, můj scénář je ten, že doopravdy na Evropu přijde krize nebo na Českou republiku, že ta krize bude trvat 1 až 2 volební období, 4 až 8 let a pak posléze pochopíme, že se z toho nevylžeme, že se z toho prostě nevykecáme a díky tomu, že tady bude ještě dost lidí, kteří něco umí, tak se z toho zase prostě budeme dostávat nahoru. Čili nic zásadního se nezmění. Krize jasně, chodily, jasně. Chodit budou, ano. Nespokojenost zrovna tak, ano. Proto se ptám. Ano, my teďka trošku jako prorokujeme, jo? Ale já o tom nemluvím ani proto, abych jako, já nevím, říkal lidi, buďte naštvaný nebo nebuďte, ale že je nutný vybudovat si psychologické mechanismy, aby vás jako hned nezasáhla ta nálada té doby, aby člověk chviličku počkal, dokázal si to zpracovat a dokázal si to promyslet. Je samozřejmě pech ze strany současné české vlády, že do té krize už nastoupila, takže ona nemohla nic dělat proti tomu, aby jí předešla. Takže jestli něco takového přijde, tak se to nutně prostě poveze po současné vládě, ale budeme, jako kdo bude vidět, že nás do této situace dovedly vlády jiné, že? Počkejte, a možná, že nás do ní nedovedly vlády, ale voliči. Tady v Čechách jako jo, je... ano, máte pravdu. Ano, jo, v Čechách ano, se typicky ano, nadává jasně. Na vládu, jo, ale my si vždycky volíme. Zvolíme nějaký lidi, který pak nekontrolujeme jasně, ale... a pak je začneme pomlouvat. Ne, určitě, ale jenom jsem chtěla říct, že prostě konečném ano, efektu ano, je ano. Zodpovědná vláda za vše, co se v té zemi děje, protože ona jí vládne. A že v tomto smyslu prostě za situaci, v jaké jsme teď s těmi rostoucími cenami a nepřipraveností k čemukoliv, tak tahle vláda, která teď nám slouží, tak v tom nejede. Ano, tato vláda sklidila třeba 10 let trvající plíživý kolaps státní správy. Václav Cílek v Osobnosti Plus. Podle vašeho názoru, to jsem se taktéž jsem chytila tento váš citát, který se mi zalíbil, že dnes není svoboda, ale hra na svobodu. A proč, nebo takhle já to nechci formulovat tak úplně prvoplánově, ale máme největší svobodu, jakou jsme měli vůbec v historii. Ano. A proč je to hra na svobodu? Já vám řeknu konkrétní příklad. Byl jsem doma a bavil jsem se s někým o ženšenu a to už jsem neudělal několik let. A za chvíli na to mi přišla reklama na ženšen. Pak jsem se o tom zmínil vlastně kolegovi, říkal, já jsem chtěl koupit nějakou nemovitost v určitý lokalitě a za chvíli na to mi přišla nabídka této nemovitosti. Tak vůbec jste to nehledal na internetu, nic s tím spojený, negooglil ne, právě, jste si že ne, právě že ne. To znamená, dospěl jsem zase sám pro sebe k názoru, že můj telefon se všema údajema už je stejně dávno prodaný, Bůh ví jaké umělé inteligenci, která řídí reklamu
prostě tímhletím způsobem. A nebylo to přes ten Google. Nebylo to, jo, kdyby to bylo sledování. To by byla klasika. To by byla klasika, ano, ano. Vy říkáte, že nevíte, komu všemu byly vaše údaje prodány. Ano. Ale teď mi jenom řekněte, kdo je vlastně prodává ty údaje vaše? V tomhle já se jako nevyznám, jo. Jako já zatím jsem klidnej v tom, že tak jako nevedu moc jako zajímavý život, ale když si představím, jo, že pokud je má možná konspirace nebo paranoia tak velká, že se domnívám, že prostě i ten náš rozhovor, prostě jakýkoliv další rozhovor, kam si jde a tam se hledají nějaká prostě klíčová slova. Tenhle rozhovor určitě. Určitě, ano, jasně, jo, tak je to správný. Jo, ale pokud je to ekonomicky, tak je to relativně v pohodě. Já si stejně kupuju, co chci, jo, a stejně toho moc není, jo, ale když to bude politicky, tak v tom okamžiku teda vám doopravdy zatrne, protože na to už dneska nejsou lidi, ale ta umělá inteligence udělá nějaký váš psychologický profil a zařadí vás do nějakého žebříčku nebezpečnosti. Teď jenom se vrátím k tomu, co jste říkal předtím, že prostě někdo vám krade data, pravděpodobně, jak jsem to pochopila, to zjednodušuji. Ano, ano. A jenom když vám kdokoliv cokoliv ukradne, tak přicházíte automaticky o svobodu? Objevuje se tady velmi nebezpečný potenciál. Nepřicházím o svobodu, co to je. Jo, svoboda je, jestli půjdu nahoru na Václavák nebo dolů na Václavák, jestli si dám svíčkovou nebo smažený sýr. To jsou všechno prostě jako dílčí svobody. Ale to, čemu se podle mě chystá, ať už se to stane nebo ne, že velmi rychle nebo už teďka někdo ví, zatím je to nějaký stroj, co si ve skutečnosti myslím, jo, co dělám, co potřebuju a je schopen vyhodnotit, nakolik jsem pro budoucí režim bezpečný nebo nebezpečný. No, ale tohle je hypotéza tady veliká, jestli tomu dobře rozumím. To je můj pracovní názor, jak já se dívám na svět, že jo, a ta nebezpečnost v té první fázi může být taková, jestli dostatečně nakupuju věci nebo dostatečně nenakupuju, a teprve v druhé fázi může být politická. A nemáte pocit, že z toho, pakliže to platí, tak že z toho se vlastně už nikdy není možné dostat, protože ta data jednou o vás tam někde jsou? Opět spekuluju. Ano. A data, která jsou venku, už je nikdy, znáte to, peří z polštáře nikdy zpátky nedostane. Nedáte. A nebo mi to může být jedno, jo, a řeknu si ano, jo, na chalupě mi roste jabloň, ta jabloň bude plodit stejně jabka bez ohledu na to, jestli můj telefon napíchnutý nebo ne. Tráva poroste tak jako tak, pro vodu stejně budu muset zajít a můžu se tohle na to celý vlastně vykašlat, ale protože už jsem starší člověk a už mám pocit, že jsem ta odcházející generace, zatímco tento svět přechází do rukou prostě těch mladších generací, který s tímhletím budou muset nějakým způsobem zacházet. Ale vlastně říkáte, že tím, kdo nám nejvíc krade svobodu, jsou technologie. Protože v momentu, kdy ty kvalitní, super, extrémně skvělé technologie prostě jsou na trhu, tak se vždycky najde někdo, kdo je pravděpodobně využije. Jistě, že tu umělou inteligenci taky, to musí využívat každý. Musí to využívat továrny, aby byly konkurenceschopný, musí to využívat tajné služby, obchodníci a kde kdo. Jo, to znamená, bude velmi mnoho, to bude jako továrna na absolutno, prostě Čapkova, bude velmi mnoho umělých inteligencí, které spolu budou soupeřit. Tak a máte přes tohle všechno pocit, že někdy v historii jsme byli více svobodní? Helejte se, ono se všecko mění. Jo, to znamená, i to pojetí svobody nemůžeme brát pojetí, já nevím, středověké nebo 19. století. V tom 19. století bych musel mít klobouk, kdybych chtěl vyjít na ulici. Vy byste musel mít nějakou čepici nebo něco takového. Museli bychom se chovat velmi jako rituálně, jak by se to jako hodilo. Ne, zjednodušme to, pane Cílku. Ve vašem pojetí svobody žili jsme někdy svobodněji než teď? Pravděpodobně ne.
mým pojetí ne. Ale to nebezpečí té velmi totální nesvobody zároveň také zrostlo. Říká Václav Cílek, já jsem našla ještě jeden poslední váš citát na téma svoboda. Řečnicky jste se ptal, když máš hypotéku, kolik máš svobody v zaměstnání? No to je otázka. Ne, ale počkejte. Ale není prostě tou hlavní svobodou něco jiného, že mám svobodu říct si, jestli si vezmu hypotéku nebo ne, jestli budu v tomhle zaměstnání nebo v jiném, jestli jsem schopen si sehnat jiné místo, jestli mám takové jméno, že si můžu vzít velkou hypotéku a tak dále. Já tam stále, i když rozumím tomu, co říkáte, ale stále v tom vidím jakoby spoustu svobod, které jsou tam schované. Hele, se pro mě vůbec není důležitý přemýšlet o svobodě. Jo, já o ní vlastně nepřemýšlím. To jako důležitý je jako žít poměrně kvalitní život, který žít můžu naštěstí. No ale pak dospějeme k závěru, že vlastně jakýkoliv závazek vám bere svobodu. A tak to bylo vždycky. Václav Cílek, geolog, esejista, filozof. Děkuju. Rádo se stalo. Od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezký den přeje Barbora Techecí.